Další věc, na který pracujeme a připravujeme i ve spolupráci s Kořenovem a hlavně s Tanvaldem, je průběhové měření rychlosti přes celou Desnou. Vzniklo to z toho, že již dlouhá léta vlastně se tady lidé bouří, hlavně v oblasti Desné 3, že ty auta, které zde projíždějí, opravdu jezdí rychle a pro ty naše lidi je to nebezpečné. My jsme samozřejmě zkoušeli různá řešení s dopravním inspektorátem a ve spolupráci s odborem dopravy na kraji najít i jiná řešení. Zkoušeli jsme zpomalovací semafory a různá měření, ale nic nám nebylo dovoleno a v současné době jediný možný řešení, který asi bude i nejúčinnější, bude právě to průběhové měření, které se připravuje teďka, je ve fázi, že máme připravenou projektovou dokumentaci a čekáme na zase vyjádření všech dotčených orgánů. Potom by se měla soutěžit firma, která by toto zařízení dodala a věříme, že by mohlo třeba od poloviny roku začít to měření fungovat, čímž by teda se podstatně ta doprava přes celou Desnou sklidnila a zároveň toto chce pořizovat i Kořenov v nějakém úseku z Motorestu směrem na Harachov. Takže věříme, že se nám to podaří dotáhnout a že i ve spolupráci s dopravním odborem v Tanvaldu to dotáhneme a že to bude jakoby dobrý krok pro tu bezpečnost našich občanů. Tak já jenom doplním pana starostu, aby si udělali vlastně posluchači představu, jakou rychlostí tady vlastně ty řidiči jezdí a kolik jich jezdí tou vyšší rychlostí. Tak protože velice se spolupracujeme na tomhle tom s Preciozou, jejím záměrem je taky samozřejmě, aby se ta rychlost upravila vzhledem k těm bezpečnostním rizikům, o kterých mluvil starosta, tak se udělalo měření v listopadu loňského roku, probíhalo týden. Je pravda, že probíhalo ještě za takových klimatických podmínek, kdy byl na silnici na vozovce sníh, a přesto vlastně bylo to nastaveno tak, že se měřilo vlastně, nebo jsme měřili, kolik vozidel jede rychleji než 60 km hodině, když je tady povolená 50, a zjistili jsme, že 96% osobních vozidel jelo rychleji než 60 km hodině, což je teda alarmující číslo. A samozřejmě bylo tam i dostatečné množství vozidel, které jeli 70 km hodině, bylo tam dokonce i přes stovku, že jezdili některé auta, takže je to opravdu velice nebezpečný a myslím si, že je nejvyšší čas se tím začít vážně zaobírat. Takže my jsme v Desné 3, de facto za námi je ten sloup, na kterém by mělo být to měřící zařízení na to průběhové měření. A vlastně to měřící zařízení by mělo, budu říkat, už nějakým způsobem směřovat na ten přechod, kde bychom chtěli snížit rychlost. Před tím samotným měřením vlastně by měla být dopravní značka, která bude upozorňovat řidiče na to, že jsou v zóně toho průběhového měření, že teda tady budou. Takže každý z nich to bude vědět, může si to přečíst a samozřejmě tomu přizpůsobí rychlost. A tím pádem vlastně ten přechod, který je nad námi, který budeme dělat nějakou jeho rekonstrukci teď a osvětlení a chodník na druhé straně, aby se dostali ty lidi bezpečně, mohli přejít pod tou křižovatkou, tak v podstatě bude ochráněný. Už tam by ty auta měly jet tou sníženou rychlostí. Máme tady v současné době instalovaný vlastně, budu říkat, dva ukazatele takový okamžitý rychlosti, jako jedou ty řidiči. Samozřejmě za to nikdo nikoho nemůže postihnout, ale jenom to informuje řidiči, jakou rychlostí jedou a s tím, že teda se blíží vlastně škola, že by měli být opatrnější. A samozřejmě tyhle ty, budu říkat, ukazatele ty rychlosti by potom, když by tady bylo to průběhové měření, tak samozřejmě odsud zmizí. Teď se nacházíme v Desné 3, vlastně tady je konec obce v současné době a protože samozřejmě jezdí tady lidi potom už dál směrem na Souš a směrem na Horní Polubní, směrem na Kořenov, jezdí poměrně vyšší rychlosti už za touto značkou, ale samozřejmě jsou tady domy a je to nebezpečný pro ty lidi, tak jsme zvážili to na základě, budu říkat, požadavku občanů, že se posunou tyhle dopravní značky trošku víc výš. Jako. Takže jedna dopravní značka bude končit obec až na Souši a druhá dopravní značka bude vlastně končit až nad restaurací u Kocoura směrem na Horní Polubný. S tím zároveň souvisí i to, že když už děláme tenhle top, že samozřejmě na tom musí být zpracovaný nějaký projekt, musí to schválit policie, nějakým způsobem se k tomu vyjadřuje dopravní odbor, takže zároveň s tím i chceme nějakým způsobem i rozmístit značky, které se budou týkat těch parkovišť na to zimní parkování, na Souši a na to letní parkování. Takže to s tím souvisí a bude se dělat při jednom. Jako další informace, podařilo se nám podat žádost o dotaci na Euroregion Nisa do jejich programu, kde bychom chtěli ve spolupráci s naším partnerským městem s Podgořínem zažádat o dotaci na vybudování
stezky od Riedlovy vily na Riedlovu hrobku, nauční stezky, kde by měly být nějaké infotabule z historie, všechno. Takže, a zároveň s tím by mělo u hasičárny v Desné naproti Riedlovy vile vzniknula nová odstavná parkovací plocha, taková zvětšená na tom stávajícím místě. Takže to je takový menší projekt, který věříme, že taky vyjde a zase i pro ty turisty, kteří navštíví i to naše nově budované informační centrum Riedlovu vilu, že to bude vhodné, takový výletní okruh a že se v Desné chvíli zdržej a prohlídnou si i z ty výšky od ty Riedlovy hrobky. Starosta zmínil ten českopolský projekt, který by měl vlastně nějakým způsobem zahrnout propojení Riedlovy vily a Riedlovy hrobky takovou stezkou naučnou a v podstatě součástí toho by mělo být i nějaká odstavná plocha, kde by se dali zaparkovat vozidla a to by se mělo nacházet tady za mnou vlastně v podstatě, že tady by se to mělo upravovat k tomu stání vozidel. A další věc je, že v současné době proběhlo několik jednání týkající se zástavbové studie v lokalitě Sokolský, která je podle územního plánu, tam jsou vyhlazeny pozemky pro zástavbu. My tady nějaké žádosti o stavební parcely od žadatelů registrujeme, takže v tomto proběhlo jednání i s majiteli těch pozemků, kterých se to i týká, tato zástavbová studie. Nějak jsme prohovořili společně jejich náhled na to, jejich případné požadavky a samozřejmě bavili jsme se i o tom, o nějakém vybudování ty infrastruktury pro možnou zástavbu, o rozmístění jednotlivých objektů, kolik bych tam mělo být. Takže toto ještě probíhá a budou další jednání s panem architektem Žaludou, který vlastně tuto studii by připravoval a je to i v návaznosti na to, že nám připravoval i územní plán a připravoval by případnou změnu územního plánu, která se teďka chystá i v souvislosti s úpravami, které chystáme na souši. Potom jsme tady měli nějaké jedno odvolání, nějaký soudní spor v návaznosti na územní plán, takže tam taky je, to taky vyvolává potřebu změny územního plánu a další věci je i ta lokalita Sokolský, ta zástavba. Takže bychom to chtěli všechno jak se sumírovat a udělat, připravit tu první změnu. Na závěr bych ještě naše občany chtěl pozvat na březnové akce našeho kulturního střediska. Konkrétně běží divadelní předjaří, kdy proběhne další představení ve skláři a pro děti to bude soutěž Odesenského medvěda, která je taky tradiční každoroční soutěž divadelní. A zároveň od 15. března vlastně bude probíhat v Riedlově vile putovní výstava Brandfieldu Libereckého kraje. Znamená to, že jsou to nějaká zařízení, objekty staré, které se podařily vlastně přebudovat a upravit ze své podoby, kterou měli takovou hrůznou, který i my tady nějaký máme. Právě to takový návod, co se s těma budovama starýma dá udělat a co se povedlo udělat. Takže tímto se s vámi pro dnešek loučím a těším se, že se zase uslyšíme, uvidíme někdy příště a děkujeme za pozornost. Naschledanou.